Dámy a pánové, já vás zde vítám a dnes se okrajově vrátíme k předešlému případu smrti rodiny Brikových. Ve chvíli, kdy jsem případ zpracovala, mě přepadla zvědavost. Co když má přeci napadení letušek ze světlu něco společného s vraždou rodiny? Přiblížíme si tedy podrobněji i tento případ a podíváme se na něj ze všech úhlů. Pro některé z vás jistě případ si Vikové a Tramblové nebude žádnou novinkou, ale doufám, že si ho i tak rádi připomenete, nebo se o něm dozvíte nové zajímavé podrobnosti. Na závěr jako vždy připomínám odběr mého kanálu a také instagramového účtu, kde mě najdete jako Krimisku. Udělejte si pohodlí a můžeme začít s vyprávěním. V častných ranních hodinách dne 23. června roku 1966 byly brutálně napadeny 20 leté spolubydlící Lisa Viková a Loní Tramblová ve chvíli, kdy spaly ve svém suterénním bytě v Queen Anne Hill v Sietlu. Obě ženy pocházely z Portlandu ve státě Oregon. V době útoku měli čerstvě dokončené studium a pracovali jako začínající letošky u společnosti United Airlines. Bytě bydleli pouhý měsíc a necítili se tam komfortně, takže byly rozhodnuté se v příštích týdnech opět přestěhovat. Bydlela s nimi ještě třetí spolubydlící Joyce Bouveová, která dorazila domů až kolem 9.30 ráno toho samého dne. A když chtěla odemknout v chodové dveře, zjistila, že již odemčené jsou, což bylo divné. Dívky dbaly na to, aby bylo vždy zamčeno, protože se strachovaly o svou bezpečnost. Když Joyce vstoupila do bytu, všimla si, že se v obývacím pokoji stále svítí, i když bylo venku dávno světlo. Zhasla a křikla na spolubydlící pozdrav, ale nedostalo se jí žádné odpovědi. To ji znervóznělo, protože nevěřila, že by dívky nechaly být v tomto stavu a odešly by někam ven. Vydala se je zkontrolovat do jejich společného pokoje a tehdy se před ní zjevila scéna jako z hororu. Lisa i Loni leželi ve svých postelích, sražená krev se postupně vsakovala do jejich povlečení a byly potřísněné i stěny pokoje. Sama Joyce se k děsivé scéně vyjádřila takto. Podívala jsem se na Loný a nechtěla jsem uvěřit svým očím. Poté jsem se snažila probrat Lisu, která byla ve stejně špatném stavu jako loní. Následně nechala svého počínání a rozběhla se do patra domu, kde sídlil zprávce. Po cestě křičela, cituji, Moje kamarádky jsou zbité a krvácí. Správce reagoval okamžitě a ze svého telefonu zavolal na tísňovou linku. Policie, která dorazila napadení žen prošetřit, zjistila, že obě byly opakovaně napadeny tupým předmětem. Lisa byla převezena do nemocnice, kde podstoupila vážnou operaci, která měla za úkol zmírnit tlak v jejím mozku, který způsobily četné zlomeniny lepky. Lékaři později spekulovali, že ji zachránili život objemné natáčky, které nosila na spaní. Ty pravděpodobně zmírnily četné rány do hlavy, které jí útočník způsobil zmíněným tupým předmětem. Bohužel Loní takové štěstí neměla a po příjezdu zdravotníků byla prohlášena za mrtvou. Prvotní pitva přinesla informace, že pravděpodobně skonala již někdy kolem půlnoci těsně po útoku, ale důkazy ukazovaly na čas kolem třetí hodiny raní. Bylo také potvrzeno, že nedošlo k sexuálnímu napadení. Poslední osoba, která mluvila s dívkami a nezaznamenala nic podezřelého, byl zaměstnanec United Airlines, který volal ohledně změn v letových plánech. Hovor se uskutečnil ve čtvrtek 22. června ve tři čtvrtě na 12 večer přijala ho Lisa, která muži oznámila, že Loný už spí a informaci ji předá později. Znovu někdo volal před čestou ráno, ale tento hovor již nikdo nepřijal. Zástupce šerifa King County, Terry Elman, chodil s Loný před vraždou. Jejich vztah byl teprve v začátku a díky tragédii neměl dlouhého trvání. Den před vraždou trávil zamilovaný páreček společné chvíle v Loníně bytě a tedy odcházel někdy kolem páté hodiny odpoledne. Vše se zdálo v naprostém pořádku. Tentýž večer okolo desáté si ještě volali na dobrou noc. Loní nemohla tušit, že je to poslední hovor v jejím životě, který měl být jen o pár hodin později násilně ukončen. Je zajímavé, že nikdo nic neslyšel ani si ničeho nevšiml, tedy krom souseda dívek George Stuse. Ten vypověděl, že kolem čtvrt na jednu noci vstával a chystal se odjet na dovolenou na pobřeží. Muž vyšetřovatelům řekl, že slyšel křik a viděl odjíždět neznámé auto, ale později bylo zjištěno, že křik patřil opilému nájemníkovi domu, kterého ve čtvrt na jednu ráno jeho kamarád vysadil před domem a odjel pryč. Vyšetřovatelé tehdy prohledali byt opravdu pečlivě a našli otisky prstů, včetně otisku ruky, vlevo od vchodových dveří dobytů obětí. Policie tehdy nezveřejnila, zda se jednalo o otisky obyvatel domu nebo potenciálního útočníka. Vyšetřovatelé došli k hypotéze, že dveře budívky zapomněli zamknout, nebo se vrahovi podařilo zámek otevřít. Jednalo se o velmi levný a nekvalitní zámek, a dle policie by se přes něj po chvíli dostal i obyčejný člověk bez zkušeností. K případu byl přivolán ostřílený detektiv seržant Herb Arnold, který vystoupil na veřejnost a uvedl, že byla nalezena vražedná zbraň. Jednalo se o pětikilogramový kus dřeva o tloušťce 3 palce a délce 18 palců. Převodu se jednalo o tloušťku 7,5 cm a délku 46 cm. Vyšetřovatele o tom přesvědčil fakt, že dřevo bylo celé od krve, pohozené na prázdném pozemku kousek odbytu obětí. Vrech si ho před činem opatřil v jedné z nedalekých otevřených garáží. Kousek od pravděpodobné vražedné zbraně ležel i bílý podvazkový pás jedné z obětí, o kterém se policie domnívala, že ho vrah použil místo rukavice, aby na místě činu nezanechal své otisky. Dalších zdrojích se můžeme dočíst, že se opodál v křoví našly pohozené i letecké brašny, se kterými dívky cestovaly. Jiné ovšem mluví o peněženkách, ve kterých chyběly bankovky a nacházely se v nich pouze drobné mince, což by ukazovalo i na možný loupežný motiv. Den po vraždě Loný policie přišla s teorií, že dívky nejspíš někdo zprovodil ze světa z malicherné pomsty. Policie odmítala pracovat s teorií, že by vraždil sériový vrah. Policejní kapitán Sietlské policie se vyjádřil konkrétně takto. Je zde velká pravděpodobnost, že se jednalo o akt pomsty od někoho, koho minimálně jedna z obětí znala. Právě teď nemůžeme dělat víc. Dívky žily v bytě jen krátkou dobu, pracujeme ale i s možností, že se jednalo o loupež. Zločin neodpovídá obvyklému vzorci sexuálního psychopata. V souvislosti s útokem na letušky byl vyslíchán 17-letý mladík, jehož jméno není zveřejněno. Došlo i na test na detektoru lži, kterým prošel a byl propuštěn na svobodu. Dalším podezřelým se stal spolužák Loný ze střední školy z rodného Portlandu který také podstoupil test na poligrafu týden po zmíněné mladíkovi. Krom toho, že testem prošel, měl i solidní alibi. U něj mohla být motivem neopětovaná láska. Během krátké doby počinu byla vyslechnuta bezmála stovka přátel, známých, rodinných příslušníků a sousedů dívek v různých městech napříč spojenými státy ale nebyl mezi nimi nikdo, kdo by byl skledán podezřelým. Dívky se všemi vycházely dobře a nikdo neměl zjevný důvod jim ublížit. Vyšetřování policie dovedlo k hypotéze, zda by vrahem nemohl být sexuální deviant, který obcházel okolí Queen and Hill v Seattleu. Vybíral si odemčené domy a osamocené ženy, které poté donutil k sexuálnímu styku proti jejich vůli. Má to ale háček. Tento jedinec nikdy nikoho nezavraždil a nic nenaznačovalo, že by to měl kdy v plánu. Poté, co se sexuálně ukojil, své oběti vždy nechal naživu. Navíc nebyl aktivní už čtyři měsíce před napadením Loní a Lisy. Ne 30. června roku 1966 se na policii přilásil barman jménem Homer Sims, který vypověděl, že den před útokem mezi osmou až devátou večer byl u něj v baru podezřelý muž kolem třicítky a vyptával se na cestu. Sims vypověděl, že měl mapu města a vyptával se zákazníků baru, jak se dostane na adresu dívek na 8. avenue. Barman řekl, že měl v podniku frmol a tak si muže pořádně neprohlédl, čehož nyní lituje. Poručík Moria se k této nové skutečnosti vyjádřil ve smyslu, že tato výpověď není pro policii příliš přínosná, protože do města proudí řada cestovatelů s mapou v ruce a mohl to být kdokoliv. Dále do televize požádal dotyčného muže, pokud se pozná podle popisu situace, aby se přihlásil na nejbližší policejní stanici k výslechu. Tento muž se ale nikdy nepřihlásil, je možné, že se k němu informace nikdy nedostala, nebo jednoduše nechtěl být stotožněn. Ne 14. července, k velké radosti policie, byla lesa schopná vypovídat. Ze svých těžkých zranění se dostala a do budoucna neměla skoro žádné trvalé následky, kterých se lékaři zprvu velmi obávali. Detektivům popsala osudné ráno. Údajně ve krátce zahlédla ve chvíli, kdy byl její kamarád Kuloný. Byl to ale prý v podstatě okamžik, než se obrátil proti ní. Podle toho, co si vybavovala, byl muž bílé pleti v tmavém oblečení kolem 30 let, zhruba 1,80 m vysoký a vážil okolo 75 kg. Dále měl prořídlé blond vlasy a ustupující vlasovou linii. Dle lisy nevýpovědi vznikl kompozit podezřelého násilníka. Nedokázala si vybavit, že by muže někdy předtím viděla, na to, že by ho znala osobně, ale pevně věřila, že pokud by jí policie zavolala k identifikaci, tak by ho dokázala usvědčit. Lisu mrzelo, že nedokáže vypovědět víc, ale dle jejích slov byla tma, když na ní muž zautočil. Našli se lidé, kteří jí nevěřili, protože nedokázali pochopit, jak mohla dotyčného tak dobře popsat, když bylo zhasnuté světlo v jejím pokoji. Policie se k těmto obviněním vyjádřila tak, že je s lisinou výpovědí spokojená a věří, že ví, o čem mluví. Postupně byly lise ukázány řady fotografií potenciálních pachatelů, mezi kterými byly i fotografie sériových vrahů na žádného ale prstem neukázala. Začátkem září se Lisa zotavila natolik, že byla propuštěna do domácího léčení. Po hrůzném zážitku opustila Seattle a odstěhovala se zpět k rodině do Portlandu. Vášení práce práci letušky u United Airlines nestratila a do práce se vrátila již v říjnu toho samého roku. Následující rok se pak provdala a za družičku jí šla Joyce Bouleová, její spolubydlící a zároveň zachránkyně, protože pokud by jí bývala nenašla včas, Lisa by zemřela stejně jako její kamarádka kaloný. Mezi svatebními hosty se nacházela i řada vyšetřovatelů z jejího případu, se kterými si během vyšetřování vybudovala přátelský vztah. Na otázku novinářů zda se stále bojí, když muž tedy se jí pokusil zavraždit, stále pobíhá na svobodě, odpověděla, cituji. Obavy, které mám, nejsou strach ze strachu. Jsou z něčeho, co se nikdy nemělo stát. O měsíc později policie v Sietlu vyslechla 28-letého prodejce ojetých aut, který byl zadržen za údajné zneužití teprve osmileté holčičky v Portlandu. V době útoku byl mimo město, dle jeho sloh v Montaně a do Portlandu se vrátil až o den později. Během domovní prohlídky byly u može nalezeny výstřežky z novin, náčrty možného pachatele vraždy Loní a pokusu o vraždu Lisy. Vyšetřovatelům přišlo podivné, že se muž tak dopodrobna zajímá o případ. Stejně jako u předešlých podezřelých, prošel testem na poligrafu, poté byl zbaven podezření. Navíc nedává smysl, že by napadl dvě dospělé dívky, pokud se jednalo o pedofila. Policejní zpráva také zmiňuje nejmenovaného prodavače potravin, kde měly oběti běžně nakupovat. Lonína sestra měla vypovědět, že se jí dívka svěřila s tím, že jí prodavač měl dělat návrhy ale blíže nespecifikovaným způsobem ho měla urazit, což se mělo prodavače dotknout. Jednalo se zřejmě o obchod s potravinami poblíž předešlého bydliště obětí v oblasti Nettleton Apartments. Zde je ale zvláštní, že by ho Lisa nepoznala a pokud by kamarádku obtěžoval, takže by se jí s tím nesvěřila. Ve spisu je také uvedeno velmi zajímavé jméno Mike Boylan, Údajně v té době žil v Světlu pouze jeden muž s tímto jménem, a to letištní policista. V roce 1966 mu bylo 35 let, což by eventuálně sedělo na předpokládaný věk vraha. Navíc bydlel 15 minut odbytu obětí společně se svou ženou a třemi malými dětmi. Měl také slabost pro letušky, jeho žena Barbara byla stejně jako oběti letuškou u United Airlines. Krátce po vraždách pak odešel od policie ze zdravotních důvodů a od té doby pracoval u soudu. Boylan zemřel v roce 2017 a veškeré zmíněné informace jsou pouhými domněnkami, ke kterým se policie nikdy oficiálně nevyjádřila. Přestahu vyšetřovatelů i samotné společnosti United Airlines, která nabídla na tu dobu velmi slušnou částku 10 000 dolarů, na dnešní peníze 240 000 korun za informace vedoucích dopadení vraha, případ postupně upadl v zapomnění. Nyní se podíváme na jednu odvážnou teorii, kterou si můžete přečíst v knize The Riverman, Ted Bundy and I Hunt for the Green River Killer od detektiva Roberta Davida Kepla. Detektiv upozorňuje na podobnosti s případem Bandyho útoku na studentky z Omega z roku 1978. Oběti v tomto případě byly také ubité pomocí kusu dřeva, který tehdy sebral Bandy před domem spolku. Své oběti taktéž rád napadal v jejich postelích. Když se detektiv Kepla zeptal bandy ho před jeho popravou, zda má na svědomí i případ napadení letušek ze Sietlu, vše popřel, i když na druhou stranu přiznal, že existují incidenty, o kterých nemůže mluvit. Autor dále přináší ještě jednoho podezřelého, který údajně ležel v žaludku sietlské policie. Jednalo se o syna majitele bytu, ve kterém dívky žily. Ten spáchal sebevraždu a v jeho věcech byla nalezena celá řada článků o případu Lisy a Loný. V jiném zdroji jsem se ale dočetlo, že tato informace je zvláštní, protože údajně se nedá dohledat žádná informace o tom, že by správce domu nějaké děti kdy měl. Co je ale zajímavé, že Bandy pracoval v obchodě nedaleko místa činu na Queen Anne Hill Safeway dva roky po činu. Policie díky spojení bandyho se Sietlem provedla v roce 1977 kontrolu otisků prstů a dlaně zanechané u vchodových dveří do bytu dívek, ale nebyla nalezena žádná schoda. Ted Bandy jako možný vrah obětí je velmi lákavým rozuzlením, ale v době spáchání zločinu mu bylo 19 let a on sám údajně odmítal, že by útočil před rokem 1969. Tvrdil, že k jeho první vraždě mělo dojít až po roce 1972. Navíc je zvláštní, že by ani jednu z dívek sexuálně nenapadl, protože sexuální uspokojení bylo jeho hnacím motorem. Navíc kompozit a celkový popis lisy se mladému bandy mu podobá jen s velkou dávkou fantazie. Na druhou stranu není spojován jen s tímto případem, ale i s případy zmizení osmileté N. Marie Bérové v roce 1966 či 24-leté Rity Karenové z roku 1971. Závěrem se ještě vrátíme k rodině Brikových, protože jsem vám minule zamlčela jednu teorii, kterou si odhalíme v souvislosti s tímto případem. Linda Bryková měla během své práce jako letuška spolupracovat s policií a pomáhat jí s jistým případem, ve kterém figurovaly drogy. Své sousedce netý se krom toho, že v minulosti bydlela s Joyce Bowelovou, tedy letuškou, která objevila své napadené spolubydlící, svěřila, že pomáhala rozbít jistý drogový kruh. Je tedy možné, že i napadené dívky byly do něčeho zapletené a potom, co se Linda dozvěděla o útoku na jejich osobu, dovtípila se, že nyní může být na řadě ona? Byl to i možný důvod, proč se rodina stěhovala někam, kde se evidentně Linda necítila komfortně? Jedna z jejich dalších sousedek později vypověděla, že v den vraždy se kolem domu motal neznámý muž. Mohlo se tedy jednat například o nájemnou vraždu? Možná se někdo Lindě chtěl jednoduše pomstít za to, že napomáhala zničit jeho drogové impérium. Bohužel, ať to bylo, jak chtělo, odpovědí jsou nám jen další otazníky. Děkuji za pozornost u dnešního případu a přeji vám příjemné prázdninové dny. Vaše Krymiska.